Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu tady ze Subnautiky. Pofarmil jsem nějaký materiály, vidíte vlastně na boku, co jsem teda chtěl jako vyrobit, nebo co chci vyrobit. Takže doufám, že mi ty materiály vyjdou. Můžeme tady vlézt na naši základnu. Přemýšlím asi, nebo začneme asi teda zvenku. Jo, kdy začneme tím, že si postavíme jednu velkou místnost. Je to tahle ta více účelovka. Zároveň vidíte, že když máte už něco postavené, že ty místnosti, no, krom toho, že nejdou dávat úplně, no, jako když nemáte nic postaveného, tak jdou dávat prakticky libovolně, jo. Tady trošku je to blbý, že to trošku jako glitchuje skrz vás a tak. Jo, ale když už máte něco postavené, tak vidíte, že se ho chytá do jakési mřížky, jo, kde tady navíc vidíte, že se ho jak kdyby napojí na tu chodbu. Takže můžu tady postavit tu místnost. Zase mi to sníží, jo, jak kdyby pevnost té základny. Nechci mačkat R-ko, ale E-čko. Jo, na druhou stranu vidíte, že tady máme už jak kdyby velkou místnost, na kterou potom dál můžeme napojovat další a další části té naší základny. A co jsem teda chtěl, tak vlastně asi klidně můžeme tady hned u vstupu tak si postavit tady z ostatních, ale v rámci vnitřního vybavení, tak určitě si sem dáme fabrikátor, protože to je jako základ, abychom si mohli vyrábět věci a nemuseli kvůli tomu chodit do toho našeho podu. Dáme si sem nabíječku na baterky, protože baterky budeme potřebovat nabíjet. Jo, a co teda, tak si sem dáme i jednu skříňku. Jo, zatím jednu, což je časem si jich sem dáme víc. Skříňka má výhodu, že se dá přejmenovat, takže tady si můžete napsat jako cokoliv, co vás napadne, a potom samozřejmě ty věci do té skříňky můžete ukládat. To je jako, no, řekl bych jako asi základ, jako jak funguje skříňka. Co teda jsem chtěl, tak máme nějaký ty elektrický přístroje. Takže pomocí RK si vlastně otevřu tohleto menu a dám vyjmout baterii. Je to trošku otravný, jo? Že to nejde třeba tahat nějak přes inventář nebo něco takového. No, takže no, ty baterky se mění trošku blbě. Jo, na druhou stranu potom můžeme vlastně tady použít tu nabíječku. Jo, vidíte, nahážem tam ty baterky a ona se takhle vyklopí, máme tady ty baterky a vidíte, že ty baterky by se měly nabíjet. Respektive ubývá nám nahoře energie a baterka by měla energie přibývat. Jo, teď tady skočilo z 24 na 25%. Jak taky vidíte, tak jako to nabíjení trvá dlouho. Takže je poměrně dobrý nápad nebo jako dobrá praxe, tak mít těch baterek prostě víc, mít je nějaký nahozený tady v té nabíječce, potom si od téma jenom vezmete 100% nabitý baterky, přehážete si je v těch jako přístrojích, který chcete mít vlastně jako nabitý nebo mít v nich čerstvý baterky, a ve výsledku to jenom přehážete a necháte ty jako napůl vybitý baterky se jako nabíjet zase. No, takže máme vlastně základ naší základny. Já co ještě udělám, takže tady seberu tu mobilní loděnici. Jo, jenom proto, abych si ji dal tady nad tu základnu. Jo, všechno už budeme mít tady. Jsem zvědavý, jak moc se tady dokážu potom rozestavit, nebo jestli tu základnu budu předělávat. Jo, jestli tu základnu budu předělávat. Jo, myslím si, že ten pod jako takovej dokonce ani nějak jakože rozdělat nejde. Nebo aspoň o tom nevím. Jako teď nemám v konstruktoru baterku, že to ani nezjistím. Jo, ale víceméně stejně. Jako věci ve fabrikátoru, co jsou tady, tak máme i v tom fabrikátoru, co jsme si postavili tamhle. Jediný co, tak tady máme nějaký věci v inventáři, který teda můžeme sebrat. Akorát se mi to do inventáře celý nevleze, já si nechám dvě místa volný. Jenom z toho důvodu, že budu potřebovat dva titany, abych si postavil další skříňku.
Takže zkusíme tady trošku. No jasný, teď to zrovna padne olovo. Jo, když člověk potřebuje titán, tak jako titán nepadne, když potřebuje cokoliv jiného než titán, tak titánu mu napadá jako kvadrilion. Tak, můžeme tady se vyházet. No jasný, jako tahle skřínka má menší kapacitu než ta, co je v tom podu, takže tam nenahážem ani všechno. Ale těch skříněk si můžem postavit jako, ne že nekonečně, jo, ale můžem si jich postavit určitě hodně. Jo, co nám místo v základně dovolí a co nám jako materiály dovolí. Tak se nám rozednělo. Případně poberem i ty stužkovníky. Ty by se mohly hodit, až zase budeme potřebovat nějakou baterku vyrobit. Tak tady jsem přehlídl výčnělek. No a s tím, že vlastně ty skřínky se dají i popisovat, jak jsem ukazoval. Tak není problém si v tom dělat nějaký jako systém, no, že budete mít jednu skříňku třeba na titán, budete mít jednu skříňku, já nevím, na měď, jednu skříňku na olovo a tak dál a tak dál. Jo, jednu skříňku třeba na nějaký rostlinný věci. Na tom s těma baterkama, dvě už máme nabitý. Jo, takže vezmeme konstruktor. Jo, a naboucháme tady. Naboucháme tady nějaký další tady skříňky. Jo, zatím nebudu v tom vymýšlet nějaký systém. Ale nahážu to tam tak nějak jako všechno. Jo, nechám si samozřejmě u sebe jenom některé věci. Teoreticky můžu ukázat, když máte třeba tenhle ten plagát, co jsme našli v té základně Delta minule, jo, tak ten můžete taky jako si tady takhle jako dát. Jo, takže vidíte krásný plagát tady C-tracku. Na druhou stranu ono jako reálný použití je 0-0 nic, ale je to prostě dekorace, jo, takže můžete si s tím vyhrát, ale nevím, no, tohle jsou zrovna věci, na který mě asi moc neužije. Tak, přestěhujeme ještě i zbytek věcí. No, tady mám prostě nějaký ty krámy, co jsme našli na té základně Delta. Schválně bych chtěl zkusit. Seek fluid intake. Jo, normálně by to šlo kvéčkem rozebrat, ale nejde, jo. Takže hold, tenhle ten pod tady už bude a nějak se ho jako nezbavíme. Takže tak, no. nic víc, nic míň. Ale víme, že teda jako naši základnu od toho podu máme prostě kousek, takže ho můžeme používat v rámci navigace. Tady další věci. Jo, teoreticky bych mohl jednu lékárničku použít, protože jsem tak nějak trošku potkal bouchací ryby, takže mě trošku pocuchali. No, ještě tyčinku tam můžem vrazit taky. No a možná by bylo dobrý se trošku doplnit si staty. Jo, takže tady jako kdybych chytil toho čumíka, tak bych se z něho mohl i najíst. Ale tak nemusíme chytat čumíky. No, měchýřovce určitě. No, z měchýřovce uděláme vodu. To je jasný.
Mimochodem, co ještě tak můžeme, můžeme si tady odepnout ty recepty, ať mi to tam nestraší na boku. Tak trocha vody, co bych teda mohl udělat. Tak si dát baterku do kluzáku, používat kluzák. Tak se ty ryby přece jenom chytají líp, když jsme rychlejší. Jo, vidíte, že i toho čumíka, no, dobře, on plul proti nám, ale i když takhle před náma zdrhá, tak pokud bych se do něho trefil, tak bych ho i sebral. Tady máme nějaký ryby. Tak, čumíku. No, oni mají celkem malý hitbox, takže není úplně jednoduché se jako na ně trefit. No, jo, zrovna toho měchýřovce jsem úplně nechtěl. Ale tak je zákeřně první v tom seznamu. Tohleto. No a... Jo, čumíci nám zbyli. Jo, teoreticky jako maximální nasycení není 100, ale nějakých 119. Jo, takže teoreticky se můžete najíst takhle jako dovíc. Ještě zkusíme chytit ze dvě měchýřovky. Abychom si udělali vodu. Měchýřnatce, nebo jak se ta ryba jmenuje. Měchýřovec dokonce. Pojď sem. Já teď jsem tady. No. Jsem trošku ztratil tu základnu. Ale v pohodě. Jedna druhá voda. Výborně, máme staty doplněný. Takže bychom mohli, no ještě co bychom mohli, no já to udělám takhle. Vytáhnu baterku z konstruktoru, protože teď nic stavět nebudeme. Dám si ji do skeneru. Vždycky ten konstruktor můžeme vyhodit tady z rychlý volby. No a vezmeme sítrák. A ještě, co jsme neprozkoumali, jo, tak jako tamhle máme původní základnu. Ale na stanici Delta jsme minule byli. Jo, tam se případně můžeme vrátit, jestli jsme tam náhodou něco nenechali, ale spíš ne. Jo, myslím, že jsme tam prošli dobře. Ale tady u té ztracené bojky tam byly nějaký ty mimozemské struktury. Jo, a přišlo mi, že je tam jeskyně, kam ty struktury vedou. Takže možná, že by tam něco zajímavého být mohlo. Takže bychom se tam mohli jít podívat. Jo, samozřejmě je dobrý jako si hlídat těch 150 metrů, abychom si zbytečně ten sítrak nepoškodili. A tady je právě ta mimozemská jako struktura, vypadá teda jako zničená. Tady jsou nějaký ty, kde byl recept na ten regulátor. Jo, a právě... Jo. Přesně to, co jsem říkal, bacha na těch 150 metrů. Jo, vidíte, že už mám sítrak jenom na 96%. Jo, a právě tamhle před náma vidíte jako tu strukturu, jak bliká, tak to vypadá, že by tam něco být mohlo, takže tam se zkusíme podívat. Jo, tady taky nějaký ten sloup. Jo, vypadá to, že tady máme kytky, takže případně můžeme doplňovat vzduch z nich. No, jestli se nepletu, tak tohle je v Morzeovce SOS, takže asi tady něco bude. No, něco, co nám autoři se snaží naznačit, že jako sem pojď. No, takže když půjdeme po těch sloupech, tak bychom, jo, jasný. Můžeme na něco narazit. Takže jsme na něco narazili. Internet Rose speaking. We're running out of time.
Mimochodem, pokud jste koukali, nebo takhle, pokud jste hráli, nebo jste aspoň koukali na Subnautiku jedničku, tak víte, že právě tyhle ty stavby jsou jako pozůstatek nějaké jako mimozemské rasy. Jo, něco takového. You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? An architect? Storage medium identified. We will be lost unless we find any works. Can you help? Can you use my PDA for storage? You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal. Altera? No, my equipment is, borrowed. It will have to do. Jo, právě je tady nějaká tato, jako řekněme, mimozemská rasa tady těch architektů. Jo, používají tady tyhle ty pavoukovité roboty. Ten mimozemského robota si určitě naskenujeme. Jako Robin jako asi o nich něco ví. Jo, z nějakých dat z té minulé hry nebo z té minulé výpravy. Duchem, máme tam tady tyhle ty kostky, ty jontové krychle. Jo, ty potom fungují jako dobrý zdroj energie. Takže si je určitě vezmeme, jako nenecháme je tady. No a tady máme nějakou velkou kostku. Zajímavý. How long have you been stored here? Longer than you. Warning. Sanctuary power. Critical. Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete. Yes, okay. Hurrying. Tak, tady je nějaký teda ten terminál. Takže tam zkusíme strčit to PDAčko. Storage medium accepted. Brace from Chasto. Brace? What's happening? Chancery. Chancery complete. How do you feel? Why do you sound like you're inside my head? The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex. You are in my head? I offered you my PDA! Get out! Oh, no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components? My mind is not a component! You sound angry. We will allow you a moment to process. Don't you go silent on me. Hello? This is not happening. That's the explanation. It's not happening. Jo, takže se nám takhle, teda krom toho, že Robin to ještě jako odmítá připustit, tak se nám takhle do hlavy nahrál mimozemšťan, jo, jeden tady z těch architektů, což je jakože lidské označení tady téhleté mimozemské rasy. No a myslím si, že si s ním užijeme ještě spoustu legrace, no. Nic, no. Tady už asi nic dalšího neobjevíme, jo, ono. Naštěstí je to tady relativně lineární. Tady můžeme teoreticky jít po tom mostě. Ale ono, abychom se dostali ven, tak tenhle most je jako zničený. Možná se nám podaří tak aspoň přeskákat. No, stejně tady budeme muset skočit dolů. No, takže přejdeme zase do vody, tady jsou ty silové pole, které vlastně oddělují vodu a jako vzduch, řekněme. No, takže jako dobrý, no, přivezli jsme si, no, máme kamaráda, kterého máme v hlavě. Takže pojďme se vrátit do Seatrucku. Jo, myslím si, že tady už nic dál jako zajímavého nenajdeme, možná nějaký materiály, že kdyby tady byly. Materiály se hodí vždycky. Tady nějaký, co
To je nějaký vajíčko nějakýho druhu. Jo, tady bychom mohli jako o hodně hloubějc, ale... Byl bych radši, kdybychom se jako potápěli spíš v tom Sea Trucku, než jenom takhle jako bez něho. Takže jenom... Jo, super, máme tady... Vidíte na boku vlastně jako možnost přijmout nebo odmítnout. To go, we require a suitable body for transfer. Why do you keep saying we? How many of you are there? One of us and all of us. We do not think of ourselves as individual, distinct. Why don't you start by telling me who you are? You may append your seed code to my species designation. Please call me Al Am. My whole life I've been dying to meet a sapient spacefaring alien up close, and you're telling me your name is Alan? Is it insufficient? No, it's fine. It's perfect. Where are you from, Alan? Your kind calls us architects. The precursor race? But what are you doing here? That is a long story. Perhaps you would prefer to focus on the construction of a new storage medium to which I may transfer. Yes. Fine, absolutely. How do we get you out of my head? I have added the information to your data bank. You will need to find the necessary components. Any idea where I can find them? It is unclear. I have been disconnected from my network for so long, I cannot locate the coordinates. No, takže jsme se dozvěděli, že bychom se tady Alana zbavili. Je, lithium, výborně, to se bude hodit. Můžeme skenovat ty hydrotermální prameny. Jo, že abychom se tady Alana zbavili z naší hlavy, tak mu bude muset vytvořit nové tělo. Takže nás asi čeká jako hromada práce, no. Tak jinak tady mezi tím se snažím nabrat nějaký materiály. Jo, stříbro, zlato. Titán, to je cokoliv, co najdu. Protože, nebo takhle, chtěl jsem se hlavně podívat, co bychom potřebovali na vylepšení Sea Trucku, jo, tady na tenhle ten vylepšení ponoru. Budeme potřebovat oceloplastový ingot a tvrzené sklo. Na oceloplastový ingot potřebujeme lithium, který jsme jedno našli. Na tvrzený sklo potřebujeme sklo, olovo, diamant, OK. Jo, samozřejmě na sklo potřebujeme křemen, a křemen není problém. Diamanty jsme nějaký našli už kdysi, olovo máme, takže sklo je taky v pohodě. Takže bychom tady potřebovali najít jedno lithium. Jo, což je otázka, jestli náhodou nebude tady. Že tady těch materiálů je celkem dost a pěkných. Jo, tady vidíme nějakou geotermální aktivitu. Co je tohle? Jo, tady dokonce hromada diamantů. Rudná žíla. Ale spíš než ty diamanty by se mi hodilo to lithium, protože diamantů jsme našli hromadu. Jo, samozřejmě není úplně dobrý nápad se tomu moc přibližovat. Protože je to teplý. A teď ještě tady je nějak jako... velká potvora. Jasný. Nejenom, že uhoříme. Ještě nás tady sežere něco. Tady Kryptosuchus. No, budeme se tvářit, že tady nejsme. Pojďme hledat ještě jedno lithium, abychom si mohli vylepšit ponor toho Sea Trucku. No, Sea Trucku. A mohli se potápět hloubějc, no, tím pádem bychom si zase usnadnili život. To možná, když bych použil ten detektor minerálů místo skeneru. Respektive ze skeneru. No, to je zase to přehazování baterek. Ze skeneru si vytáhneme baterku.
a do detektoru si strčíme baterku. Přepneme, že teda hledáme lithium. Tak by nám to mohlo trošku pomoct. Jo, zase jako je noc, takže jde prd vidět. Ale jedno lithium jsme tady někde našli, no. To je otázka, jestli ho tady bude i víc, nebo ne. Jo, tady jsme u té stanice Delta. No, zkusíme to vzít zpátky k sítraku. Pokud po cestě nějaký lithium najdeme, tak to bude dobrý. Pokud ne, no tak hold, máme smůlu. No, eventuálně někde tady byla ta stanice Kopa, která by měla být jakože těžební základnou. Jo, jako určitě k ní netrefím jenom takhle, ale... Jasný, tady máme žraloka. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Kromě můžem sebrat. No, možná jsem trošku hlouběji, když budem plavat. Oxygen. Zase využijeme našeho nadzvedávacího pytlíčku. A když tady to úplně nevypadá, že by tady mělo být lithium. Zkusíme zase vytáhnout skener. Tak tady se samozřejmě nadechneme skytky. To se hodí vždycky. Jo, tady jsme zpátky u té mimozemské základny. Navíc jsem úplně jako odplaval zase někam jinam, než jsem původně chtěl. A tady jsou aspoň ty kytky, jo, takže tady se neutopíme. Nebo ne, aspoň tak jednoduše. Ale tady nám leží nějaký PDAčko. Jenom záznam sítraku. No, nic, zkusíme ještě hloubějc. Jo, protože tady už jsme v té hloubce, kde už byly diamanty. Takže... No, tady jste něco nepěkně řve. Ale že by bylo blbý, jo, jasný, lithium. Někde tady. Tady je lithium. Super. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Takže rychle nahoru, máme to přece jenom 300 metrů. Tady máme kytku. Dobrý, neutopíme se. Jo. Vrátíme se k sítraku, vrátíme se na základnu. Vyrobíme upgrade. A díky tomu ten sítrak bude moct se potápět hlouběji, s tím pádem i to farmení materiálu bude jednodušší, jo, že? Víme, že v tomhletom biomu se to lithium dá najít, takže když ho budeme potřebovat, jo, tak teď už snad dokážeme se sem potopit i se sítrakem. Jo, vystoupit, chvíli plavat okolo, hledat, vrátit se do sítraku, doplnit si kyslík a zase zpátky jako ven hledat, případně trošku popojet. Já si samozřejmě z hlavy nepamatuju, kolik nám ten upgrade přidá v ponoru, ale nemělo by to být nějak jako že by nám to přidalo 5 metrů, jo. To přidá rozhodně víc. Další stříbro tady. Tak šup. Tamhle někde máme základnu. Zase bych se mohl vyléčit, protože ten velký rybák nás kousl teda pořádně. Nějakou vodu by to chtělo. No, nicméně, vyrobíme vylepšení na sítrak.
pro tenhle díl asi bude stačit. A v příštím díle bychom se mohli teda vydat na nějaký další průzkum někam dál. Možná kdybychom zkusili teda najít to Fee Robotics, že bychom teda zjistili třeba, co se ze sem stalo. Nebo jako... Je to taková jako celkem, řekl bych, dobrá stopa. Jo, takže na to bychom se mohli podívat. Mapu máme. Nějak tam trefíme. Respektive chtělo by to asi kompas, abychom dokázali určovat světové strany. Chodem sebereme baterky. No a co jsem teda chtěl, tak nějaký ty vylepšení sítraku ponor, že potřebujeme to tvrzený sklo a oceloplastový ingot. Oceloplastový ingot je tady. No a tvrzený sklo se dělalo z normálního skla plus olovo diamant, takže potřebujeme 4 křemeny. Máme jeden křemen. Druhý křemen. Fajn, takže potřebujeme ještě 2 křemeny. Zase. Jo, dokonce i pravým tlačítkem se dá přepínat, nejenom F-kem. Teoreticky křemenů by tady mohlo být tady na tom dně nějaký. Jo, tady jeden. Tady někde poblíž, jasný, druhý. Výborně. Takže můžeme se vrátit na základnu, udělat to tvrzený sklo, vylepšit si sítrák a pro tuhle epizodu to bude asi všechno. Tady jedno sklo. Druhý sklo. Jedno tvrzený sklo. Druhý tvrzený sklo. Vylepšení sítraku ponor. Tak tím pádem tohle můžeme odepnout. Jo, co se týče těch vylepšení, tak tady z boku panel. Jo, teď vylepšení ponoru. Máme. Jo, a teď můžeme se sítrakem až do 300 metrů. Je to tady vyloženě napsaný. Tím pádem už jako farmení diamantů, farmení litia tam v tom biomu, kde jsme byli, tak by neměl být takový problém, protože prostě se tam dokážeme potopit i se sítrakem. No, takže tady z naší základny je to pro dnešek všechno. Vy se mějte fajn, užívejte si života a u dalšího videa se uvidíme. Nazdar!